4 minuty, který dále pokračuje ve směru Gdyňa Dluhna, bude na svém příjezdu asi 40 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Train delay announcement. The international Euro City train 104 Sobieski of the company České dráhy from Zlín Hauptbahnhof scheduled departure at 9:11 a.m. going on to Gdynia. Please note that the announced delay may change. Ladies and gentlemen, we apologize for any inconvenience caused by the late train. Stanice Břeclav. Mezistátní vlak Eurocity číslo